jdeme na to. Víš, je to tady strašně dobrá. Jo, docela jo. Pojedeme pomalu, pojedeme radši. Se vlastně naposledy projedem tunelem a pak už rovnou si jedeme někam odpočinout, někam k rybníku, takže zatím čus. Takže tady to bude ta cesta k rybníku, my vám ji ukážeme. Zase projedem tunel a potom kousek odtud je rybník, takže... Jo jo, a je tu mega osvěna. Ale jak je tu ta zima, tak je to fakt relaxující. Jo, a je tady strašná zima. Jo, a je to, pro mě je to teda v pohodě, protože jak je tu ta zima, tak mě se to teda opravdu líbí. Jo, mě taky se to líbí, protože je to dobrý. Je to vlastně jako v jeskyni, tady podle mě bude nějakej 7 stupňů, 6 stupňů. A venku máme nějakých, nevím, 20, 25. Ale jako je to horší kvalita, protože tady to docela drncá. No a no, jak je tu tma, tak úplně dobře to nemusí napadnout. Tady jsme už u rybníka. Tam zapad, Mates. Máš dolů? A je, tam nám leze Jolanda. Tak jeď. Adam jako druhej. Jako poslední superstar naše padací. A teď to jdu sjet já. Takže kluci jsou tady za mnou a jdu sjet tenhle parádní kopeček, který je na takový poušti, která je nedaleko jedné obce, nebudu říkat kde, nejmenovaný obce, a čekám, než to sjedu. Já to pojedu sám, pojedu sobě. To nezdá, ale je to velký kopec.
to všichni běží za ním. Good. Good. To vás taky někdy musíte zkoušet. Vojta jako první. Doteď. A jdeme, pojď, jeď. Matez jako druhej. Good. A jdem jako třetí. Nice. On se to nezdá, ale je to velký kopec. To všichni běží za ním. Good. Good. To vás taky někdy musíte zkoušet. Vojta jako první. Doteď. A jdeme, pojď, jeď. Matez jako druhej. Good. A jdem jako třetí. Nice.